Tak najdi víru, smí svoji šmíru, nalež ti pídu a do světa díru. Z Brna do New Yorku udělo divadlo žije, Bože můj. Nejsem herec na... Jsem dobrej a levnej brněnskej herec. Je také oblečen třeba v košili, alespoň v košili, a třeba i ve slušných kalhotech. I když máme pondělí, dámy a pánové. A můžete samozřejmě pod náš livestream psát komenty, sdílet, posílat fotky a naposílejte nám třeba fotky, jak s námi tančíte. Tak dámy a pánové, orchestr Luxus je pomalu připravený a já vám nyní představím jeho členy. Prvním členem orchestru Luxus je klavírista Michal Peták. Ano, čekáme na potlesk. Děkujeme, je to Michal. Michale, pojď se ukázat. Tak, Michale, tady pojď, ukloň se, tady pojď k mikrofonu, řekni dobrý večer. Tam se podívej. Dobrý večer. Tak, zase si sedni, to stačilo, děkujeme. A začni hrát, ať nám nevychladnou. Výborně. A jdeme dál. Dáme, pánové, víme, že bicí soustava je potřeba a přichází Petr Hmoždíř. Vidíte, že Petr umí komunikovat s kamerou a Petr se nám také přidá do naší skvělé muziky. Orchestr Luxus z Ústí nad Orlicí. Petře, pojď na to! Dámy a pánové, už jsme tady tři, ale tři je opravdu, opravdu málo. Já poprosím našeho baskytaristu Karla Duška! To je pašák, dámy a pánové, to je pašák. A nyní přijde také další člen kapely. Bude to houslový virtuos. Počkáme se, Karel přidá. Houslový virtuos. Tušíte, kdo to je? Honza Bečva! Honzíku, poběž! Pozdrav! A Honzík je vášnivý houslista, běž si na své místečko. Dámy a pánové, nyní poprosím dalšího člena naší kapely. Je to kytarista, zpěvák, je to Francesco Ukulele! Je to potřeba. Práce opravdu v rukavičkách. Dámy a pánové, ještě vám dám jednu informaci. Každé pondělí a čtvrtek o 16 hodin můžete na Polar TV vidět různé příspěvky a různé pořady, takže neváhejte a vždycky si nalaďte Polar TV. Pondělí a čtvrtek, ale nyní, dámy pánové, Růže mezi trním, naše krásná Izabela!
mě dovolte, milí diváci, milé divačky, přivítat mého báječného, skvělého kolegu ve zpěvu i v tanci, Martina. Ahoj, dobrý večer, ahoj. Dámy, pánové, protože v divadle Polárka jsou všichni dobří herci v karanténě nebo na mateřské, tak jsme vám přišli vypomoct my, Iza, Martin, z NDB. Ahoj, jdeme na to. A zdravíme taky Barču, která je většinou místo tady Izzy, ale Barča čeká miminko, takže bohužel v těchto dobách jsme sem nechtěli tahat a Izabela krásně zaskočí. Tak a zdravím taky svoji milou ženu, ta má taky blízko. Ahoj. A jdeme na to, dámy a pánové. První píseň, připravte si kolínka a rozhoupeme. Ča-ča-ča byla na rozpohybování našich kolínek. Doufám, že už jste všichni povstali z gaučí a ze židlů. A nyní budeme pokračovat dál. Takže pozor, bude hezká, pěkná polčička skočná! A dáme si ruce v bok a zkusíme pohupovat. Výborně, nám to jde skvěle. A kdo samozřejmě zvládne, tak může také dělat alespoň krok sum krok. A kdo zvládne, tak si také do té polčičky poskočí. Raz, dva, tři, čtyři. Jsem na dráb, jsem na dráb, jsem na dráb pro mokrý. Jsem deští, jsem deští. Abyste nezmokli, jsem pro vás, jsem nad vás, pro vaše pohodlí, co kdyby, vy jste mi pomohli. Kupte mi návnek, nejhezčí spláštěnek, kupte mi návnek. Nejhezčí spláštěn. Tak kdo zvládnul, schválně to zvládnul, posílejte fotky a posílejte komentáře a třeba taky kačenky nebo taková různá zvířátka, která vás popadnou. Raz, dva, tři, čtyři. Jsem na dráb, jsem na dráb, jsem na dráb pro mokrý. Jsem deštní, jsem deštní, a vy jste ne. Vy jste mi pomohli. Kupte si návenek, nejhezčí spláštěnek, padádáš, padádáš, požičaj prši plášť. Kupte mi návenek, nejhezčí spláštěnek, padádáš, padádáš. Požičaj prši pláš, požičaj prši pláš. Co pokaj, nepokaj. Tak to bylo
naše krásná, skvělá, skočná polčička, dámy a pánové. Doufám, že se díváte a my si otočíme o stránku dále. Tak, co nás čeká dále? Prázdné strany. To doufám, že nebude tak. Pozor. Nyní... Je to tvoje, Izo? Představ nyní mě. Vítáme našeho vzácného hosta. Je to pan Libor Široký. Hoď mi za to, bada. Který vás naučí jeho nejoblíbenější tanec. Hoď mladý, bo. Tango. Následuje tanec tango. Hoď mladý, bo. Připravte si vaše ruce. Hoď mladý, bo. A nohy? Očma! Můžeme začít. Tango, sorry. Při tomto tanci se naučíme ostré pohyby. Jak kdyby jsme chtěli něco rozsekat. Sekám ty saláte, pan Libor to je nadělený, všechny nás rozsekal. A doma, pojďte! Jsme z toho zasažení, všechny nás rozsekal. Krom jeho ženy zdeny. A doma taky všichni! Umí karate, no kam se na ně Libor hrabe, ona ho srovná do latě. Přestaň tu sprašit, děti smrade, všechny si je rozplakal, tam nejsou k utišení, všechny si je rozeřval, už budu hodnej zdení. Pojďte všichni doma! Manželské tango, jasné pravidla, manželské tango, orchestr každý hrá, manželské tango, chvílu vpřed a chvílu vzad. Manželské tango, jasné pravidla, manželské tango, orchestr každý hrá, manželské tango. Neural, že ho nemáš rád. Manželské tango! Díky moc. Jste báječní a energičtí. Já to úplně cítím. Jste báječní. Děkujeme. Lajkujte. A my se posuneme o další píseň. Zase o kousek dál. Takže pozor. Kdo nám přichází? Přichází nám James Dean! A už je mezi námi, dámy a pánové, takže pozor! Namažte si kolena a dáme si trošku rock'n'rollu, přesně kolínka promazána. Rozhýbeme kyčle, rozhýbeme kolena a jdeme na to! Wow! Volné kopání, vyzkoušejte si doma. Nožička, kolínko. A nebo kopejte doma třeba kuchyňskou linku. Jeden skřet, strašný skřet, začal schánět prudký jed. Strašný, strašný, strašný jed. Strašný, strašný, strašný jed.
oh yeah, oh yeah, oh yeah. Až ten skřet, strašný skřet, sežere ten prudký jed. Pozve elfa na oběd, je pozve elfa na oběd. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oběd, yeah. A pozor, pozor, jsme na pořádném rock'n'rollem koncertu, což znamená, že pojďte si zaspívat s námi a opakujte nyní po mně. Yeah, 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 yeah. Babička. Polárka. Šíroušky. Polárka. One, two, one, two, three. Jste báječní, já to znovu to cítím. Ano, to cítí, ona má srdíčko na pravém místě a my jedeme opět dál, protože naše jízda ještě nekončí. A nyní pomalu zvolníme, sklidníme, hráme si takový pomalý rytmus. Hůcacá, hůcacá. Dá se říci, bude to královský valčík a bude to rytmus pásla ovečky v zeleném háječku. Dopředu. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Ještě jednou. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Tři, dva, tři, čtyři, dva, tři. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Tři, dva, tři, čtyři, dva, tři. A můžeme na to. Vážení diváci, tak to byl takový krásný valčík. A nyní máme takovou píseň i pro rodiče, možná někteří z vás budou právě teďka tušit, o co půjde, možná cítíte tu melodii, ten rytmus. My vám trochu nabídneme, pište do komentů, lajkujte a sdílejte dál. Yeah.
Bylo, ukaž, jak dělá krokodýl, a vy si to vyzkoušejte doma. Přidvajnete. Krokodýl. Ještě větší, tomu má ještě větší. Krokodýl. Výborně. Teď si vyzkoušíme, jak vypadá lachtan. Lachtan. Takhle. Dej si ruce víc k sobě, ještě takhle. Takhle, ne, a vlehni si na zem. Ne, dobře, tak výborně, to byl lachtan. Grizzlyho. Medvěd grizzly. Skvělé. A jdeme na to, pojďme. Protože můj táta má nohy jak surikáta. Moje máma krásná je kláma. To je to, já mám doma zoo. Já mám doma kemporio kata. To je to, já mám doma zoo. Já to znovu cítím. Cítím energii z objektivů, která sálá až sem k nám. Víte, my jsme se řekli, že to musíme promořit dobrou náladou. Takže pozor, nyní přijde Francesco ukulele, protože tento rytmus, který má nejoblíbenější, má ho v srdíčku, protože během tohoto rytmu se narodil, vyrostl a žije v něm dál. Takže Francesco, je to tvoje bejku. Takže já vás všechny zdravím na našem streamu Pímu Šilubímu. Jsem strašně šťastný, že jsem tady. Já děkuju za pozvání všem, kteří si mě pozvali, protože já přicházím nyní do vašich obrazovek a do vašich rodin s tancem, který se jmenuje Disco. Jak samozřejmě všichni víte, je to tanec z roku 1970 a naučíme se první základní kroky, kterými jistě oblažíte svoje manželky, manžele, děti, vnučky, dědečky, babičky. Je to velice jednoduché, je to tanec takzvané dědničky. A jedem! Já samozřejmě vidím vaši domácnosti a vidím, že zatím neděláte všichni jedničky, teď je všichni děláte. Výborně, jste skvělí, že máme jedničky. Další tanec, který vám ukážu, tak to je takzvaný kombaj. Zapátrejte v paměti ve svých klubových tancích, kdy jste si zatančili kombajn. A už víme, že to je toto. A! Skvělí jste skvělí. Jak ve Zlíně, tak v Ostravě, tak v New Yorku, kde máme naše sledování. A další tanec, který se naučíme, další pózičku, ta se jmenuje potapěč. Kdo tuší, jak se tančí potapěč? Většinou dámy, o tom by mohl vyprávět Milan Večvář, no nic, potom. Pojďme potapěč. Skvěle. Jak se říká, pondělí je dlouhé, tančírna je jenom jedna, takže si dáme poslední čtvrtou figurku. A to je taneční figura, která se nazývá Leštili jsme zrcadla. Tony Ducháček nás to naučil v roce 1985 a je to tohle. A jedem. A! Výborně, děcka, jde vám to skvěle, vidím vám až domů těmihle očima. Takže teď si dáme všechny ty čtyři pozičky za sebou pěkně, jo? Takže jedem, jedničky, potom byl kombajn, potapěč a leštili jsme zrcadla. Come on baby, light my fire! Kombajn!
ale štili jsme zrcadla. Tak to byla lekce diska Francesco Ukulele. Zdravím, mějte se krásně a buďte na sebe hodný, mrňátka, čupátka, čau. Isabella! Francesco Ukulele, já mu tleskám, ne na to zvyklý, on to má rád. On přijel z veliké dálky, teď kšeftů mu prý ubylo, tak bude hrát s námi, jen co to půjde. Tak já se nyní zeptám, Izo, co znamená, když se řekne dámská volenka? To znamená, Martine, že si dáma může vybrat libovolného pána k tanci. Výborně, co se stane, když se řekne pánská volenka? Tak to právě naopak znamená, že si pán může vybrat libovolnou dámu k tanci. No výborně. A co se stane, když se řekne dětská volenka? No tak to znamená, že dítě si může vybrat libovolného tanečního partnera, maminku, tatínka, brášku, ségru, babičku a... Výborně, právě teď je dětská volenka a naše krásná mazurka. Takže dámy a pánové, je to trochu kontaktní tanec, měli bychom dodržovat vzdálenosti, ale já mám samozřejmě také bezpečné záležitosti na hlavě, takže moment. Nyní se můžu přiblížit k partnerce. Partnerku uchopím ideálně v rukavicích a budu dělat krok, sum, krok, kouknu se, podívám, otočím, ano? My vám to předvedeme. Doufám, že to doma zvládáte, to je úplně základní krůček mazurky a
my vám ji k vašemu tanci nyní zahrajeme. Podívej se, za tebou stojí prase s kamerou. Podívej se, je to tak, nebo je to papara? Je to rak, co z vody kouká, točí rybu, želvu, brouka. A tak proto, ať má klid, zkus se na něj otočit. Když tě vidí, ztrácí sílu, pak ten drzí paparak vycouvá pryč jako rak. Je to rak, co z vody kouká, točí rybu, želvu, brouka. A tak proto, ať má klid, zkus se na něj otočit. Pozor, otočka. Zkus se na něj otočit. Zkus se na něj otočit. Tak dámy a pánové, to byla naše mazurka, krásná mazurka s naší krásnou Izou. A my jedeme dál kočárem černým kolem bílých skal. Dámy a pánové, nyní máme samozřejmě izolaci, karanténu a tak podobně. My jsme rádi, že aspoň tímto způsobem vám můžeme přinést tu radost do vašich domácností, že ano. No a samozřejmě některé obchody jsou zavřené, nám to trošku komplikuje život, ano. Ale já myslím, že to všichni vydržíme a bude to za chvilku v pořádku. Další píseň je o některých výrobcích některého obchodu, kdy třeba vy někde vaříte, že jo? Vy vaříte kde? Vy si odpovíte sami. Vy sedíte na něčem, třeba v obývacím pokoji, že? No, to je taky odněkud. A to je právě píseň o skládání nábytku z jednoho speciálního obchůdku. Takže pojďme, jdeme na to! Připravte si ramena! A přepeme! Paní Švédka křičí na pana Švéda, kladivo to zničí, tak se to dělá nemá. Švéd se rozčiluje, tohle se mi jen zdá, doma se stavuju na bytech z IKEA. Jídlo dáme na švédský stůl a pak jídem já se olej a bůmer vinu. Hej, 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 hej. Takže pojďte, rozcepeme, cepeme, kdo víc cepeme. Hej, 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 hej. Už má trochu špatné svědomí a švédá odmuchla, důležití jsme tu my. Coca-Colu dáme na švédský sůl a pak přijde Kerstin Olaf a bůler vinu půl. Krásný vzhled je na ten boží švéd, krásný vzhled je na ten boží švéd. Coca-Colu dáme na švédský sůl a pak přijde Kerstin Olaf a bůler vinu půl. Rodina je ideál, když máš čili jsme dost, tak jeden zas na Černý Vlk. Rodina je ideál, když máš z IKEA. Děcka, tančili jsme dost, tak jeden zas na Černý Most. Díky, díky moc. Nebo taky do Modřic, tam je taky ten obchodák. Jo, teď je to zavřený, ale si můžete spoustu věcí objednat po internetu, je to opravdu bezpečnější. Ale počkejte, moment. Neslyšíte někdo kastaněty? Já tady slyším úplně. Slyším kastanětu. Ještě někde? Není nějaká ještě někde?
ty, a už se nám rozjíždí kastaně, ty. A já mám pocit, že cítím i koně a cítím i rytmus. Zkuste si všichni doma dát ruce k sobě, jako kdybyste tleskali, ale dejte si vedle hlavy. A potom na druhou stranu. A to zvládne může dělat takzvané synkopy. Oh,
díky moc, jste báječní. Dámy a pánové, to byla jedna divočina z divokého západu. Ale my se pomalu blížíme ke konci s naším vstupem. Izo. Vážení tanečníčci, vážené tanečníce, je na čase se s vámi rozloučit. Tedy mi dovolte, aby se s vámi rozloučil taneční orchestr Luxus. Zvusti na torlicí! A naše tančírna a také se s vámi loučí divadlo Polárka. Takže pozor, dámy a pánové, nyní mi dovolte, abych představil členy našeho orchestru Luxus. Vezmu to z vaší levice. Po vaší levici hrál na basu Karel Dušek. Úplně po vaší levici vzadu hrál Michal Fafrnoch. Na bicí soustavu Petr Hmoždíř. Krásné číže jste úslíšky číže. František Skoupa. Na kytaru zpěv Francesco Ukulele. A samozřejmě krásná růže mezi trním, naše krásná Izabela. A mě dovolte, abych představila svého báječného kolegu ve zpěvu i v tanci, báječný Martin. Je, je, je. Hrál vám, tančil a zpíval orchestr Luxus z Berounky. Jdeme na to, dáme pánové, jdeme na to! Ča, ča, ča. Luxusní, skvěle vypadá i zní. To byl orchestr Luxus z Ústí nad Orlicí a my jsme zvyklí, že v této části všichni tleskají a my odcházíme. Dámy a pánové, můžete na chvilinku odejít? I zatleskat? Výborně, výborně slyšíme. Já cítím, máme že tleskáte, a pozor, ano? My se vracíme, my se pomalu vracíme a přidáváme. Jsme tady, přidáme. Musíme přidat. Skáče celý panelák. Co to máš na tváři, ta se plno přátel. Ta čára znamená, že mi usnul tater. Co to máš na tváři, ta se plno lidí. Teta se červená, za kerku se všichni na mě křičej, máš to přes obličej. Všichni na mě křičej, máš to přes obličej. La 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 la. Neptejte,
prosím dámy, páni, mí milí přátelé, to je tetování. To je krásná odezva, jak to cítíte. Já jsem hezky to cítila celou dobu, jak to cítí. Tak dámy a pánové, nyní bychom vám chtěli taky představit jeden náš produkt. Takže já bych poprosil mého kolegu, aby kolegyně šla stranou. Máme pro vás jeden produkt, který jsme si pro vás připravili. Ahoj Tome. Ahoj Bobe. Já tě tady zdravím, Tome, nevím, co to mám v ruce. Myslím si, že je to nějaká krabička. Ano, Tome, je to krabička, ale je to naprosto neuvěřitelná krabička, protože tahle krabička, v ní něco je, jak už to krabička bývá. A co pak ukrývá? Ty, Tome, nevíš, co takováhle krabička s názvem tančírna může ukrývat? Většinou to bývá na krabičkách napsáno, třeba zubní pasta, má nápis zubní pasta. Aha, že by ukrývala CDčko? Ano, samozřejmě, je v tom ukryté CDčko. Já to možná rozbalím, ano, rozbaluji tento PVC obal. Podívej se, ta krabička má PVC obal. Je to... Má hygienický obal. Ano, a to je neuvěřitelné. A když to rozděláš, tak samozřejmě je tam to... CDčko Luxus! Ano, je tam CDčko Luxus. Tome, máte doma CD přehrávač? Nemáme doma CD přehrávač. Ha, to vůbec nevadí, protože ty to poslouchat nebudou. Budou to poslouchat ti, kteří si to CDčko koupí. A ti určitě CD přehrávač mají. Já vím, že ty ho nemáš. Ale co, když ho nemají? No tak tam mají prostě kód, ten si zadají do počítače a ty písničky si prostě stáhnou. Je to velice jednoduché. Takže v MP3. Samozřejmě v MP3 a ve vysoké kvalitě. A samozřejmě uvnitř je, víš co? Naše obrázky bez rouše. Ano, samozřejmě. Martin, vlastně Tom, se rád dívá na obrázky. On moc neumí číst, ale vevnitř je i zpěvníček. Víš, Tome? A to si můžeš zpívat podle toho. To si můžeme zaspívat klidně u ohníčku a u buštů. Samozřejmě. Normálně dáš to CDčko do ohně a potom si zpíváš ty písničky. Na to nedá se říct nic jiného, než to se vyplatí. Ano, a víš, kolik to vůbec stojí takováhle sranda paráda, čupa sranda? Nevím, 800 korun? No neblázni, v dnešní době 800 korun dá za CDčko. Tak já nevím, tak 500 korun. Ha, kde pak, ještě méně, Bobe. 300 korun? Ano, samozřejmě, stojí to 200 korun, ale vůbec nevím, kde si to chceš koupit, když nikam nemůžeš a musíš zůstat doma. Já si myslím, že můžeme napsat do divadla Polárka a objednat si toto CD přímo domů. Přesně tak, a tím to končí naše skvělá tančírna. Chceš ještě něco dodat? Dámy a pánové, naše tančírna končí. Loučí se s vámi orchestr Luxus. Doufám, že se v brzké době s vámi uvidíme, jak se říká, z očí do očí, face to face. Sdílejte, lajkujte na Faceu, na Instači, na všem, co je možné. Mějte se moc hezky, opatrujte se a my si dáme jenom takový konečný kolečko. Takže mějte se hezky. Ahoj! Ahoj!
dobrý a levnej brněnský herec.